Jedu na menší potok, kde se vyskytují potoční ryby, jako třeba jelci tloušti, hrousci a ostatní potoční ryby. Ale nasazují se tam i ostatní ryby, což by znamenalo, že jejich potěr by se mohl dostat někam dál a druh v potoce by se mohl rozšířit. Jede, jede, jede. Je tam. Je tam. Jelec. Už je vyháklej. Pěkný jelec. Takže ho jdeme pustit. Takže spoko. Oh, je tam. Čapnul to. Pěkný jelec. Pěkný jelec. Hezky to zobnul. Že ho vyhákneme, i když je pořád divoký. Ale vyháklej. Že jdeme ho pustit. Pěkný jelec. Je tam. Jelec. Takový menší. A je vyháklej. Že půjdeme ho pustit. Pěkný jelec. Je tam. Pěkný jelec. Takže už je vyháklej.
Pěkný jelat, takže ho jdeme pustit. A je tam. Okay, tamhle vidím stádo jelců, takže to mezi ně hodím. A nějakýho z nich asi nejspíš chytím, jestli zabere. Už to tam je? Ještě s tím nic nedělaj. Myslím, že to vzal. Jo, vzal to a jede. Je tam. Takový menší jelec. A je vyháknutý. Pěkný jelec. Takže ho jdem pustit. A je tam. Takže spoko. Je tam. Takže už je tu. Pěkný jelec. Jdeme ho vyháknout. Ale kur... Tak a je zpátky. Je tam. Jelec. Takový menší. Že jdeme ho vyháknout. Tak je vyháklej. Je tam. Je tam. Zobnul si a je tam pěkný jelet. Tak a je vyháklej. Pěkný jelet. A už bych chtěl zpátky. Takže jdem pustit. A je tam. Takže spoko.